Divadlo Pohádek uvádí Pohádky do ouška. Karel Jaromír Erben, Škola bohatí. Čte Rostislav Trtík. Stěžoval si chudý nádeník své ženě. Vidíš, ženo, já nevím, čím to je, pořád dělám, nadřu se jako pes a přece nemám co jíst a chodím bos a roztrhaný. Náš pan farář pak nic nedělá, dobře se má, jí dobře a pije a chodí přitom jako pán. Žena ho tišila. Mlč, blázinku, to už na světě musí být, aby někteří dobře se měli a někteří zlé. Muž se ale s tím spokojit nechtěl. Zašel k panu faráři a ptal se ho po příčině. Milý brachu, odpověděl pan farář, já jsem si musel dát dřív notně zadek mrskat a proto se teď dobře mám. Muž šel domů, cestou nařezal notných prutů vrbových a dal se od ženy až do krve mrskat. Připomíná její neustále, jen notně. Když pak myslel, že již bude mít dost, vstal a očekával, zdali se mu již peníze od někud nepohrnou. Seděl den první, druhý, ale nemohl se ničeho dočkat. Šel zase k panu faráři a stěžoval si, že se dal notně na zadek mrskat a že se má přitom ještě hůř než kdy prve. I vy, hlupáku, tak já to nemyslel. Vy jste měl chodit do školy a učit se jako já. Nádeník odešel, koupil sobě abecedu a šel do školy. Na cestě našel pytlík dukátu i zdvihl jej a vrátil se zpátky potěšen, že škola mu již pomohla. I stalo se, že pán, který peníze ztratil, dal veřejně prohlásit, aby ten, kdo by takový a takový pytlík našel, na kancelář jej odevzdal. Tu oznámeno bylo na kancelář, že nádeník, který dříve nuzný byl, nyní dobře se šatí. I povolán byl na kancelář a ptali se ho, zdali peníze nenašel. I našel, když jsem do školy chodil. A protože nádeník byl muž již 50letý, propustili jej se slovy. A když to bylo tenkrát, to je již dávno, potom my se neptáme. A nádeníkovi peníze zůstaly.